Krásný. Ahoj, zdraví vás Disc Golf Guide, zdraví vás Novik. Dneska jsme na hřišti na Kladně, v lesíku. Jsme připraveni na to dát si tady tréninkové kolo, které bude zaměřeno pro začátečníky, pro hráče, kteří hrají krátkou dobu. Budeme zkusit zahrát hřiště za par a budeme si u toho vyprávět, na co si dát pozor, jak se připravit na konkrétní jamky, jakým způsobem jamky hrát a tak dále. Všechno, co s tím souvisí. Jdeme na věc. Tak hřiště na Kladně má celkem 633 metrů jamky, par máme 27, to znamená všech 9 jamek má par 3, takže bychom měli docílit toho skóre 27 po dnešní hře. Uvidíme, jak to půjde. Nejdelší jamka má 79 metrů, nejkratší jamka má pak 59 metrů. Jdeme na věc. Tak, jsme na jamce číslo 1, ta má 69 metrů, je to úplná rovina. Nejdřív se určitě zaměříme na to, jaký jsou na jamce rizika. Vlevo máme cestu OB, můžou tam samozřejmě chodit lidi, vždycky bezpečnost na prvním místě, takže se podívám, že nemůžu nikoho a nic trefit. Cestu se snažím samozřejmě netrefit tím diskem, měl bych penalizaci. Snažím se v první chvíli vybrat si typ hodu, který mám pro sebe nejistější. To znamená, já vím, že hodím třeba 50 metrů na jistotu, těch 70 metrů už pro mě nebude taková jistota, vyjde mi tam jeden z deseti třeba hodů, což za to riziko nestojí. My chceme tohle hřiště hrát dneska za pár, takže ideální je, když si vyberete typ hodu, který vám opravdu funguje. Nebude to sice u koše, ale bude to na parádní pozici, která bude safe, bezpečná a budete si moci dál přihodit ke koši na jistý pár jamky. Já pro tady ten první hod svůj, můj oblíbený hod, backendový hod, vezmu midrange. Samozřejmě volba disku je taky velmi důležitá, protože byste měli z tréninku mít aspoň trošku povědomí o tom, jaký disk vám dobře funguje. To znamená, jaký disk vás poslouchá, na jaký disk máte zatím dobře vytvořenou techniku. To je úplně základní věc. Já se tedy pokusím midrangem, což by mělo být úplně v pohodě pro mě na tady tu jamku, na tu vzdálenost. Jenom se snažit nepřestřelit hlavně koš, ale snažit se jenom ten backend, aby letěl rovně směrem ke koši. Je mi celkem jedno, jestli to bude 50, 60 metrů. Tak, povedlo se to docela. Dneska tady máme ještě vítr, to je další věc, kterou můžeme vždycky, nebo měli bychom vždycky zohlednit. S větrem se budeme učit s Disc Golf Guidem pracovat v dalších videích. Takže tady jenom snad připomenu, měli jsme tady zadní vítr, takže disk se stává víc stabilním. Druhý typ hodu, opět midrangem. Spoustu z vás má určitě rádo forehand, už i kvůli tomu, že máme lepší kontrolu po celou dobu nad cílem, tam, kam míříme, celou tu dobu koukáme na koš. A forehand stejným způsobem se pokusím teda, forehand není můj dominantní hod, ale pokusím se opět někam rovně hlavně, aby to nebylo v OB, bude to delší pad, mám z toho radost, jdeme dál. Hele, koruna. Vítejte na jamce číslo 2, jdeme se na ní rovnou podívat, vidíme, že tady je strážená fairway mnoha stromy,
jak teda vyššími po levé straně, tak nižšími po straně pravé. A koš máme teda v rovině za těma stromama, takže potřebujeme vykroužit ve volném prostoru, který se nám otvírá tady vpravo nahoře. To je většinou místo, kam se snažíme samozřejmě mířit první letovou dráhu nebo první fázi letové dráhy disku. A potom se spolíháme na backendu pro praváka, v tomhle případě spolíháme se na takzvaný fade, zakončení disku vlevo. Tady musíme určitě počítat i s tím větrem, který je zprava doleva, takže nám ten disk bude zatáčet doleva mnohem víc, mnohem silněji, než kdyby bylo bez větří. Můžeme si vybrat několik linek hry takzvaných, to jsou uvažované letové dráhy disku, tak aby jsme ho tam dostali. Pro praváka tady ještě jednou backend od midrange přes fairway až po drivery, podle toho, jak vám sedí, jak je ovládáte. Ideálně trefit tady tu velkou díru mezi ty stromy a nad ty nízké stromy. No to já se pokusím tím prvním hodem. Vezmu si driver, protože 80 metrů, když nepůjdeme úplně rovně, potřebujeme mu dát trošku výšky, takže driver se tady hodí, protože má vyšší rychlost a měl by tu vzdálenost urazit trošku bez větších problémů. Takže já vyzkouším nejdřív backend, tady ESP, force, už velmi ohraný, takže není tak stabilní. A backend v tom hajzrovém úhlu, takže křídlo disku držím dolů, se snažím poslat tamhle na baráček, který je nahoře na horizontu a uvidíme, jak to dopadne. Povedený hajzer, šel jsem moc blízko těm stromům, šel jsem ten hajzer moc vlevo, měl jsem ho vystřelit trošku víc doprava, aby se dostal blíž koši, ale nebyl to špatný výsledek. Co bych tady doporučil a zvolil ještě jako další variantu hodu, může být samozřejmě forehand. Kdo má rád forehand, tak můžete vyzkoušet disk forehandem naklonit do tohoto úhlu. A nebo ho poslat midrangem, v podstatě na střední vzdálenosti diskem, poslat ten midrange rovně. V pozici svého prvního backendového hodu, to byl ten force, který mi odletěl trošku dál. Já tady vidím první, co mě hned jako u toho napadne, vidím, že je docela silný protivítr, který není jako jednoduchý do úvodu jako zvládat, takže v tomhle případě stačí a super pro par přihodit se pod koš. Takže já zamířím spíš na spodní tyč. A přehodím se, abych měl par. Paráda, je to tam. Takže zatím jsem na paru. Máme tady jamku číslo 3, 71 metrů. Mírně z kopce dolů. Jsou tam dva obránci, dva stromy. Nejsem si úplně jistý podle mapy, jestli je ten písek OB, ale v tuhle chvíli asi to není potřeba řešit. 71 metrů mírně z kopce. Budeme se tady snažit využít pro praváky na backendu právě toho fadeu, toho zakončení disku, kdy disk zatáčí hodně vlevo. Můžeme si vzít do ruky i nějaký stabilnější disk a právě spolehnout se na to, že nám disk zatočí hodně vlevo, buď to k těm stromům, nebo v ideálním případě za ně. Takže já si v tuhle chvíli zvolím opravdu stabilní disk, midrange, dron od Discraftu a pokusím se zamířit hodně vpravo, spíš směrem na koš číslo 1, na tu lampu, co je nad košem číslo 1 a nechám disk, aby mi tam zatočil v tom úhlu, opět křídlo dolů ideálně. To byla paráda. Takhle bych to chtěl hrát vždycky. Podíváme se ještě na další typ hodu. Můžete si vzít třeba právě i normálně stabilní disk do úvodu. Samozřejmě máte pro hru ideálně ty typy disku, které odpovídají třeba Bazovi, jo, nebo Claymore, nebo Fuse, takovýhle rovný disky, rovný midrange. Já mám tady teda Kometu, méně stabilní, a Baze, trošku víc stabilní midrange. V podstatě oba velmi rovné, takže teď se pokusím tím bazem. Už nepůjdu takový náklon disku,
To znamená, ne takový hajzer, ale pokusím se jít rovně, mírně vpravo od těch stromů, rovně dolů, aby ten disk někam zaletěl ideálně za ty stromy. Tak, trefil nějaký větvičky, ale je tam. Co pak tady máme ještě za další varianty pro praváka? Forehand. Může taky asi být, ale to už je trošku pokročilý hod, protože přehazujeme tady ty stromy hned na úvodu. Můžeme si tady ukázat ještě jeden typ hodu, který si můžete v rámci tréninku vyzkoušet, který budeme rozebírat s Disc Golf Guidem opět v samostatných videích. A to je třeba forehandový roller. Úchop na forehand. Známe ty dva prsty do hrany. Jedním prstem určitě do té vnitřní hrany. Připravíme si vlastně nějakou sekiru z disku, takhle do ruky, úhel, tak nějak 45 stupňů, tohle, o tom si to hodně jako vyzkoušet, jak vám to bude fungovat. A potom zbytek je klasický forehandový zakončení, forehandový hod, spíš horem a snažíme se proseknout v tom úhlu diskem, proseknout zemi někde zhruba 20-30 metrů před sebou. A nebojte se nadělit tomu disku rotaci, bude ji potřebovat, až se bude stáčet směrem vlevo. Takže takhle může vypadat další z možných typů hodu. Samozřejmě je potřeba, aby bylo posekáno, abyste v tom měli nějakou důvěru. Tady na té jamce asi backhand, ideální volba pro praváka. Tak jsme na jamce číslo 4, opět par 3 jako všude, 79 metrů. Z prvního pohledu hned vidíme, že je to mírně do kopce, což hraje už docela významnou roli. Výhoziště však máme docela rovný, což je taky důležitý. V některých případech na jamkách se můžete setkat s tím, že výhoziště třeba je i do svahu mírně. Tam potom potřebujeme trošku větší výbušnost do toho odhodu, potřebujeme být rychlejší na celý ten průběh hodu. Tady teda docela standard, mírně nakloněný nahoru, ale to nám nevadí. Vítr je furt stejný, fouká nám zprava doleva. Máme tady málo prostoru vzhledem k těm stromům, který nám vadí na fairwayi. Tady máme málo prostoru nebo méně prostoru pro to, kam umístit letovou dráhu disku, jaký typ hodu zvolit. Já jsem si tady pro jamku číslo 4 vybral 3 typy hodů. Jeden bude rovný hod přímo na koš, protože tady je takový úzký tunel mezi těmi stromy. Druhý typ hodu je hyzer zprava, tady tou největší dírou, která je zprava. Cesta je taky OB, na to musím dávat pozor. Paní, která tam sedí na lavičce, tu neohrozím, protože tam nedohodím. Takže můžu být úplně v klidu. A třetí typ hodu, který budu dneska volit, bude forehand. Pro ty z vás, kdo hážou pravačkou forehandem, tak forehand se tady hodí hodit na ty stromky vlevo, do jejich výšky, mírně na dně a nechat disk forehandem zatočit zase zpátky na pravou stranu. Jdeme na to. Budu se snažit tady tu jamku teď zahrát opravdu za pár, takže spíš, abych byl přesný, abych disk nepřerval vpravo do toho tunelu. Je tam ta cesta OB, musím dát pozor. Vlevo mi to tolik nevadí, takže se pokusím dostat disk rovně backendem do toho tunelu. To bylo hodně těsný, ale vyhnul jsem se stromkům jen tak. Budu tam mít nějakých 30 metrů na příhoz. Tak druhý typ hodu backend, opět tedy hyzer vpravo do tunelu nad cestu. Takže už se na to trošku víc přijdu, respektive run-up nebo příchod, nebo příběh, jak se tomu může říkat. Jste tam spíš v klidu, nohama přijdu do backendu, potom si připravím dobře postoj. Ideální je párkrát si to i vyzkoušet před tím hodem. Na každý hod máme 30 vteřin v turnaji. A můžeme si to párkrát vyzkoušet, aby jsme měli jistotu, že trefíme ten daný úhel. Takže opět bezpečně hodně stabilní disk v hyzeru, vrací se nám vlevo nad cestou zpátky na fairway. No a konečně forehand, takže tady v tom případě na to beru fairwayový driver T-Bird v Champion plastu. Pro představu a budu se snažit dostat ten forehand vlastně nahoru nad ty stromečky.
To se povedlo opět, tam budu mít kratší příhoz ke koši, měl by to být jistý par. Jamka číslo 5, 70 metrů, opět mírně do kopce, až teprve u kruhu, to znamená u koše, vidíme, že tam je spoustu stromů, překážek. Je tady jeden strom, který hlídá vstup ke koši a pár dalších stromů vpravo na zhruba 50 metrech, takže tam je nejvíc prostoru vlastně zleva, ideální pro ty z vás, kteří hážou forehandem, protože máte větší možnost a jistotu se dostat vlastně zleva doprava tím hodem forehandovým. Backhand potom buď to úplně rovný hod směrem ke koši a tam tak trošku i věřit, že to netrefí žádný z těch stromů. A nebo asi už pro pokročilejší hráče klidně anhyzerový hod, takže zase zleva anhyzer backhandový a disk by se měl stáčet mírně vpravo. Jdeme na to. Já nejdřív vyzkouším ten forehand, o kterém jsem tady básnil. Takže tohle budu hrát forcem, protože potřebuju jistý fade vpravo. Zkusím ten hod udělat z místa, což je ideální do začátku i z backhandu, i z forehandu. Ty první hody pro přesnost zkoušet hlavně z místa. Parádní výsledek. Z místa to zkoušejte, i když nebudete tak daleko, protože tím budujete parádně tu konzistenci takzvanou, aby ten hod byl vždycky co nejpodobnější, co nejstejnější hody, abyste vždycky praktikovali. Jdeme mrknout na backhand. Nejdřív teda rovný backhand. Já ho budu hrát patrem, protože je to mírně do kopce a patrem mám lepší kontrolu nad tím směrem, takže si vyzkouším tady ten hod patrem. Teď už ne z místa, protože potřebuji patr pořádně roztočit. Tak udělám jenom nákrok. Trošku hodně vpravo jsem to uhodil, ale se štěstím tree love, takzvaný stromečky mi pomohly dostat se blízko koši. Tak a konečně anhyzer. Máme tady zadní vítr na této jamce, takže anhyzer bude trošku stabilnější, ten disk bude mít tendenci se stáčet, padat dolů víc na backendu a stáčet se víc doleva. Takže já budu muset anhyzer trošku víc, dát trošku větší ránu do anhyzeru, do tohoto úhlu. To jsem přehnal a jsem někde na kraji lesa. Takže tak by to mohlo vypadat z výhoziště. Tady asi žádná jiná rizika nehrozí, takže se jdeme podívat, jak jsme dopadli. Jdeme zapatovat. Tak tady přesně vidíme v téhle části tu sekci, kterou tady na této jamce nechceme trefit. Tady ty dva stromy velký. Tady je největší prostor pro průlet disku, takže ten forehand asi stromy na těch 50 metrech, takže ten forehand asi tady je úplně ideální. Přitom, když budete ten forehand mířit z výhoziště na této jamce, ideálně je mířit na tady ten strom, protože většinou tím forehandem netrefíte to místo, kam míříte. To je docela dobrá poučka. Ten anhyzer mi skončil trošku v lese. Nebo na kraji lesa, teda mám tady parádní výhled na koš ještě, takže to není problém žádný. Akorát budu muset teda patovat ze strédlu. Jsou tady další možnosti, jo, jak patovat i z téhle vzdálenosti. Se vyplatí občas jít na to koleno, zkoušet to z kolene. Já ale zůstanu teda ve strédlu. Zkusím takový step pat ze strédlu, protože je to víc než 10. Těsně vedle. Lenca trela. Takže tady zakončím na birdie pouze dva hody. No a tady mám ten skvělý forehand, ten vyšel úplně parádně. Tady to už dokončení do koše z této vzdálenosti se říká tap-in. Finové tomu někdy říkají vtipně inva parky, protože i vozíčkář, který přijede vlastně ke koši, to z této pozice jenom podá koši. Takže takzvaný tap-in, birdie. Tady to je to samé. To bylo teda se štěstím od stromu. Děkuju stromečku, že jsi mi pomohl. A konečně par.
A jdeme dál. Tak jsme na jamce číslo 6, 73 metrů, par 3, z kopce dolů, po levé straně stromky, dole koš umístěný romanticky v břízkách, moc pěkná jamka. Tady hraje obrovskou roli ten svah dolů a pokud ještě do toho fouká, tak nám to ten disk docela dost zrychluje. Já si na svůj první hod vezmu drona, to znamená stabilní midrange, který se budu snažit hodit rovně, spíš vpravo, aby mi potom na jistotu ten disk zase zatočil vlevo, někam ideálně směrem ke koši. Vpravo je velké křoví, takže tam se snažíme rozhodně disk nepřervat, nepřetočit se vlastně celým tělem, aby jsme omezili tu pravou stranu co nejvíc a stabilita disku nám k tomu taky pomůže, protože i kdyby nám ten disk vylítnul moc nahoru, tak tím, že je stabilní, bude na jistotu zase z kopce dolů směrem vlevo ke koši, což chceme, vpravo nechceme nikdy skončit. Ideální úhodu z kopce dolů si představit tu linku hry, aby nám hod nevystřelil nikam nahoru, ale spíš, aby jsme šli rovnoběžně s povrchem dolů směrem ke koši. Tak, teď vezmu méně stabilní midrange, je to bas a zkusím ho hodit mnohem víc v hajzru. Teď jsem ten dron hodil opravdu velmi rovně, spíš do anhajzru, směrem z kopce dolů. Baze už vyhodím trošku víc křídlem dolů. Jsem trošku přetáh. Tady to byl přesně ten faktor toho větru a z kopce dolů. K dalšímu hodu si vezmu patr. Můžete tady házet i overheady nebo tambry, který si ukážeme ještě na jamce číslo 8. Takže patrem zase potřebuju křídlo dolů, aby mi disk neulítnul moc vpravo. V tomto úhlu ho vyhodit. A někde tam je. Takže jednoduše tyhle tři hody tady asi nic jiného vymýšlet nelze, pokud nejste leváci. Levákům bych tady na ten hod doporučil určitě forehand. No a pokud nemají forehand, tak bych jim doporučil mírný anhajzer, rovný mírný anhajzer vlevo směrem ke koši pro leváky. Tak jo, jdeme zapatovat. Tak začnu na tom nejvzdálenějším disku. Je to tak dobrý u tréninku, když jdete více diskama třeba, tak vždycky začíná to toho nejvzdálenějšího. No, to je docela zapeklitá pozice. Tady se budu muset popasovat buď to, teda s tady tou dírou mezi těma dvouma břízama, anebo se budu muset rozhodnout, jestli to nezapatuju tady takhle zleva anhajzerem víc. Proto se samozřejmě hodí ty cvičení, které děláme s Disc Golf Guidem v jednotlivých videích, protože to jsou přesně ty pozice, který je dobrý mít natrénovaný, abychom měli aspoň nějakou šanci na úspěch. Já tady ale mě velmi láká tady zapatovat rovně mezi těma břízkama, mezi těma stromama, takže se o to pokusím jedním tréninkovým patem. Super, a teď ještě vyzkouším ten anhajzer. Tady na rozkročení to je asi jako zbytečně moc velký trápení. Takhle, takže jestli nepomůže v tomhle případě, taky si jako jít na koleno. Kontroluju si, že tady mám tu kolmici, která by měla být prokazatelná. Oni by se přihlásili asi při turnaji kolegové z flightu, kdybych byl někde tady, tou nohou, jo, vepředu mnohem víc, takže já zůstanu zatím. Tak, tady to neklaplo tolik, takže ještě musím potrénovat. Tady ty anhajzerový paty evidentně, abych zvýšil svoji úspěšnost. Tak zapatuju ještě ty dvě slibné pozice. Takže tady ten patr, který celou dobu letěl, jenom připomenu, celou dobu letěl vlastně v hajzru, křídlem dolů. Tak tady si vysloužím teda par za odměnu. Takže takovýhle pad, to bylo teda velký špatný a byl to takový klasický grip lock. Když zůstane disk trošku déle na ruce,
tak se stane přesně toto. Tady teda par a snad budu mít jedno birdie tady tím prvním diskem. Skvělý. Takže radost. A můžeme pokračovat na jamku číslo 7. Přicházíme na jamku číslo 7, což je taková signature jamka, taková ukázková jamka tady na Kladně, která je známá, všichni si ji pamatujou, všichni ji znají, protože jestli jste tady už hráli, nebo jestli se chystáte tady hrát, vězte, že tady ten křák vpravo je opravdu mocný. Tam nechcete za žádnou cenu vletět. I když jste na kraji, tak to bývá složitý se tam dostat a o vnitřku už ani nemluvě. Párkrát jsme tam byli, pomáhali jsme hledat, hledali jsme i svoje disky. Je to opravdu drsný. Hodně to píchá, je to nepříjemný, špatně se tam dostává. Vlevo je potom na této úžasné jamce zase alej mladých topolů, nebo co je to za porost. No a jamka má pouze 68 metrů, pouze protože je z kopce, takže ono to docela, jako z toho kopce dolů letí docela rychle, nebo rychleji, než na rovině samozřejmě. No a musíme tady udržet rovnou linku, anebo si vybrat nějaký odvážný hajzer. To znamená nějaký oblouk okolo, který je náročný, protože tady jsou zase mladé břízky, které brání v tomto typu hodu. Co je za košem za další riziko, je neviditelná cesta, která je OB. Tady musíme dávat pozor i na chodce, tady na té jamce se obvykle, i když tady není taková intenzita chodců v parku na tomhle místě, tak přece jenom tady na té jamce rozhodně si vždycky pošlete spotera nebo někoho, kdo tam bude hlídat, jestli tam nikdo nejde. To je velmi důležitý. A zároveň může potvrdit, jestli je disk safe, nebo jestli je disk OB. Takhle vypadá značení u disc golfu. Signalizace. Tak jo, jdeme na to. Co tady budu házet já? Já tady obvykle hraju nějakým patrem nebo třeba midrangem, méně stabilním, abych dodržel backendem tu rovinu hodu. A na ten par tady je dobrý hrát jako bezpečně, na par tady hrát vlastně kamkoliv před to křoví, které je před košem. Snažíme se vyhnout teda těm křovím vpravo a stromům vlevo a snažíme se jenom rovným hodem dostat na nějakých 40 metrů nebo 50 metrů ideálně, aby jsme měli snažší příhoz ke koši potom na ten požadovaný par. Takže já si teď vezmu patr, P2, psycho v S-line od Discmanie a budu se snažit opravdu jenom umístit disk rovně. Možná, že není od věci si třeba představit, že to chceme napálit nebo střelit přímo do toho křoví, který je před košem. To není vůbec špatný, to křoví ho chytí asi jako 100%, takže se nemusíme bát, že by disk někam ulít. Tak já na to jdu hodně zleva, ale někam tam disk propad, takže docela dobrý. Teď vyzkouším midrange, kometu. Tak taky hodně rovný, hodně citlivý disk, spíš nestabilní. Takže zase backend a jenom ho poslat do roviny. A vyzkouším to z místa. Tak, trefilo to stromy, což je ideální. Někde tam bude na pozici na příhoz. Teď si zkusíme odvážnější typ hodu, který jsem říkal na začátku, a to bude onen hajzer. Takže půjdeme teď doufat, že neskončíme v křoví. Zkontroluji si vítr, který je důležitý, abych věděl, kam mi, když tak bude vítr, disk odfoukávat nebo směřovat. Je to zrovna není úplně ideální vítr, protože nám fouká trošku doproti. Ale pojďme vyzkoušet teda ten mocný velký hajzer. To je asi moc. A OB. Tak to bylo přehnaný. Tady ta cesta je náročná. Já tam zkusím stlačit schválně ještě jeden tréninkový hod. Tady stabilním, hodně stabilním overstable dronem. Takže to samý, ale půjdu ještě víc zprava ten hajzer, protože mi to vzal ten vítr hodně doleva. Tohle už vypadá mnohem líp.
Ale asi si tam taky zahazarduju s oubíčkem, s tou cestou, která je za košem. Takže tohle jsou asi dvě jediné varianty, které tady hrát. Pokud chcete potom útočit třeba na to birdí, musíte být rovní, trošku déle a vyhnout se vlastně tomu poslednímu křoví, potom je tam šance na pad. Jdeme se na to podívat. On je normálně na výhozišti ten disk. Ten force skončil na výhozišti, jo? To je sice oubí, ale je to pěkný, když takhle skončí ten disk. Ten hyzer je tady opravdu velmi těžký, jakoby to namířit. S větrem skoro nemožný, protože musíte počítat i s tím, kolik do toho směru vítr přidá. Tak já tady mám celkem solidní pozici před tím křovem, tady teda ještě před těma stromama, posledníma, který tady mám, že budu se snažit tady na jistotu přihodit. V tuhle chvíli je docela prekérní situace. Mám tady dvě možnosti, jak nejspíš dvě možnosti, jak ten disk přihodit. Může to být buď to forehand, tímhle způsobem, jenom opravdu, abych tam omezil jakýkoliv kolaps za OB, nebo by mi disk odroloval, anebo si víc vykročím na backendový hod, na backendový příhoz, půjdu hodně do kolen a takovým jumpatem, tímhle způsobem přihodím disk pod koš. Takže to by mělo být jistý pár, tady v tom případě pro mě, tady ta situace se opakuje, jsem ještě mnohem víc za křovím, což není moc příjemný a musíme si s touhle situací umět u turnaje, u hry nějak poradit. Já tady teda půjdu na koleno, abych snížil ten úhel i se svahem dolů, směrem těžiště dolů, hodně. A teď tady pod tou větví mám jednu možnost, jeden prostor, prohodit ten disk zase co nejvíc jako při zemi, pod koš. A kdybych chtěl být kreativní a nešlo to třeba zleva, tady ten hod udělat, tak si můžu i vyzkoušet i třeba potrénovat takovýhle forehandový příhoz, forehandový roller. Dobrý, taky se to podařilo. Všechny tyhle varianty jsou možný, jde o to jenom, abyste si vybrali tu, která vám bude příjemná, která vám bude dobře fungovat. Vyzkoušet si to při tréninku, protože k těmto situacím, jak vidíte, u turnajů a u hry dochází neustále. Teď už teda je mým úkolem jenom zapatovat takhle z těchto pozic. Samozřejmě tady nejdu moc příkladem, protože se ani nesundávám baťoch. Už je to tak blízko, že není potřeba se sundávat baťoch, ale vám doporučím vždycky se na ten pad připravit zodpovědně, i když je to 3-5 metrů. Ze začátku je důležité na těch patech opakovat svoji rutinu. Osmička. Opět do kopce mírného, avšak pouze 65 metrů, což je příjemné. Další z perfektních tréninkových jamek, pokud se někdy dostanete na kladno, nebo pokud tady dokonce trénujete, tak tohle je výborná jamka na trénink, protože tady lze uplatnit víc typů hodů. Samozřejmě, když fouká, tak si musíte vybrat ten, který je tomu větru víc poplatný, ten hod. Nicméně dneska máme už trošku klidnější ten vítr, takže si tady můžeme ukázat všechny možné varianty. Vidím tady forehand hned zleva tady tím tunelem nad cestou, která je OB. Vidím tady backhand v pohodě, protože je tam taky dost místa. Dokonce pro hráče, kteří mají tumber, takzvaný hod přes hlavu, nebo overhead se mu říká, nebo taky tomahawk se mu může nadávat, tak může hodit ten hod takhle přes hlavu ke kši. Pojďme se na to rovnou podívat. Vezmu stabilní midrange dron, protože chci, aby mi na backendu zatočil disk zprava z volného prostoru od stromu ke koši směrem. Takže první hod dronem. Super. Teď se pojďme podívat na ten forehand, takže tady vezmu force teď, protože v tom mám už nějakou praxi. Ideálně by to měl být disk, který má trošku větší fade, aby vám na jistotu zatočil potom vpravo. Super. No a teď slíbený overhead.
nebo Tamber, ukážu oba hody, protože to je taky jedna z parádních výbav discgolfisty. Akorát přemýšlím, čím to hodím. Já si na tady ty hody vezmu midrange. Samozřejmě, že potom je ideální vyzkoušet tady ty typy hodů, hlavně overheady, klidně drivery, fairwayovými drivery i drivery jako takovými, protože ty mají rychlejší přetočení disku v té letové fázi. Takže nejdřív se podíváme na tamber. Tamber má úchop palcem do vnitřní hrany disku. Ukazováček s prostředníčkem drží vlastně disk ze zhora za hranu a stiskem mezi palcem a těmito prsty vytváříme právě ten grip. Zase si necháme, měli bychom si nechat povolený zápěstí, aby tam byl tady ten pohyb. No a připomíná to dost hod, řekněme, granátem nebo oštěpem, chcete-li, ale musíme tedy zohlednit to, že držíme v ruce ten disk a zabrat pořádně do rotace za hranu. Takže ten hod by mohl vypadat nějak takhle. To byl tamber. Teď se jdeme podívat na overhead. Uchop jako u forehandu. Takže stejný jako u forehandu. A ten hod potom směřujeme tímto úhlem, to znamená břichem disku, vrchní částí disku, jdeme dolů a zařezáváme disk hranou směrem dolů. Tak, další dva typy hodů, které jsou možný. Mně se moc nepovedly, ale na par to bude stačit. Jsme na poslední jamce, díky za hru. Díky, že jste vydrželi koukat na tohle video až sem. Tady vidíme krásný výhled z jamky číslo 9. Je krásný výhled na hřbitov. Takže dejte hlavně pozor, abyste tady nepohřbili svoje šance na dobrý výsledek. To je důležité. Tady ta jamka je docela zrádná. Na turnajích tady občas bývá takzvané mandatore, to znamená strom, který člověk musí obhodit z nějaké strany. Bývá to většinou ten vlevo tady v tom tunelu, aby člověk nemohl jít tady tou cestou zprava, která vlastně, všimněte si, křižuje jamku číslo, fairway jamky číslo 8. Takže na to dávat vždycky pozor. Při turnaji, pokud by vás to zaujalo, tak má vždycky přednost ten flight, který má vyšší číslo jamky. To znamená, tady by osmička čekala na devítku, kdyby se mohlo házet tudy, až odehrajou všichni hráči z devítky, potom by pokračovali hráči na jamce číslo 8. Já si tady vezmu nejdřív backendový hod z kopce dolů. Je to mírně z kopce dolů, jamka má 69 metrů. Opět par 3. A první asi nejjednodušší, v úvozovkách nejjednodušší typ hodu tady, backend okolo tady té skupinky bříz, směrem ke koši dolů. Tam dole je tam takzvaně rychlý green, takže ten disk často odskočí někam, anebo dokonce se kutálí, protože na nakloněné rovině, když dopadne disk, tak se často kutálí. To nebylo zlý, vypadá to, že jsem trošku daleko, že jsem trošku přehodil, ale nejspíš to bude v kruhu, to znamená v 10 metrech od koše. To je první typ hodu, zase to byl dron, stabilní disk, kterým jsem dneska házel mnohokrát. Využít té zatáčky, kterou ten disk přirozeně udělá, pokud je stabilní dostatečně. Druhý typ hodu, který tady máme, je tedy asi forehand, ale je to poněkud náročnější typ hodu, protože se potřebujeme dostat tou skupinkou stromu vlastně vpravo směrem ke koši. To teda hraju, jako kdyby tady bylo mando nebo double mando, tady ty dvě první břízy, a budu se snažit prohodit tady ten tunel. A zase nechám disk, v tomto případě fairwayový driver, ideálně stočit vpravo. Chytil mi strom, nebyl jsem moc úspěšný na forehandu. Zkusím ještě jeden. Tentokrát vezmu driver, aby ta zatáčka byla mnohem ostřejší. Takže samozřejmě na volbě disku, na tom, jaký disky si pro ten daný typ hodu vyzkoušíte, taky záleží. Mnohem větší zatáčku hodil a měl jsem štěstí, protože mi prolítl těma břízkama směrem vpravo, takže super výsledek.
Kdo z vás má ještě chuť na ten tambr, třeba na, nebo na ten overhead, tak si tady může přes ty stromy, přes ty břízy hodit vysoký hod overheadem. To bude spíš hod na par v tomhle případě. Jdeme na to. Tak, přicházím na pozici. Tady si všimněte, že tato pozice odpovídá vlastně popisu oblasti hry v disc golfu, které se říká scramble, to znamená hra mimo fairway nebo z nějakých problémů, když máme právě okolo sebe křoviny, stromy a jiné překážky. A není to prostě pozice na fairway, říkáme tomu scramble, protože jsme nuceni házet vlastně jiné typy hodů. Někdy se těm hodům taky říká takzvané utility shots, to jsou prostě jednoduše a česky hody, které by nám měly pomoci z těchto situací se dostat nebo tuto situaci v pohodě vyřešit. Takže já se zamarkuju. Tady vidím, že to je zase z kopce dolů. Půjdu radši na koleno, abych měl ten hod víc pod kontrolou. Budu se snažit přehodit disk ke koši. Super. Par mám v podstatě jistý. Ten samý postup z volného prostoru na tom overheadu, který jsme si ukazovali. Pardon, já jsem to poplet, on to byl tambr. Takže palcem jsem byl za vnitřní hranu. A ty břízy jsou opravdu vysoký, takže ten disk potom má takovou balistickou dráhu víc, než by letěl jako dopředu. Takže tady jsem úplně nezvolil ideální typ hodu, ale to se taky hold u disc golfu stává. Potom situaci musíme řešit. Takže jeden par je na světě. Jedno birdie je na světě. A další par. Tak, skvělý. Ještě mi tamhle ulítnul ten forehand vydařený, ten lepší, a ten jsem zapomněl úplně. Tak ho půjdeme zkusit dokončit taky. Ja. Tak jo. Par je na světě. Se to teda zapatuju ještě. A máme hotovo. Takže doufám, že tady to video pro vás bylo inspirací, jak zahrát kladenské hřiště, jaký jsou varianty na jednotlivých jamkách kladenského hřiště v Lesíku, v parku Lesík. No a přeju vám hodně štěstí, ať vám to lítá, trénujte ty jednotlivý typy hodů. S Disc Golf Guidem se budeme do budoucna samozřejmě věnovat rozebírání jednotlivých technik v seriálech, jak o backendu, tak o forehandu, ale i o dalších oblastech hry. Takže zůstaňte naladěni na náš kanál, dejte odběr, dejte like a budeme se těšit u dalších videí nebo u tréninku. Ahoj! Je to tam pekelný. Nehažte tam prostě, nehažte tam nic. Je to náročný.